Medvědí žluč bývala kdysi těžko získatelná přísada používaná v tradiční čínské medicíně. Nyní se však medvědí žluč produkuje komerčně na medvědích farmách po celé Asii. Čína má těchto farem nejvíce. V současné době nadace Animals Asia uvádí odhadovaných 68 farem, držících 7 až 10 tisíc medvědů. Zatímco v Číně je obchod s produkty z medvědí žluče legální, na základě úmluvy o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin je nelegální vyvážet je za hranice. Nadace Animals Asia společně s asociací Korean Animal Welfare v nedávné době započali kampaň k zákazu pohybu medvědí žluče přes hranice. Zaměřili se především na cestovní agentury, které poskytují tzv. Ozdravné pobyty. Od místní cestovní agentury jsme se dozvěděli, že 300 tisíc jihokorejských turistů cestuje do farem z medvědí žlučí v severní Číně a přibližně 30% z nich si medvědí žluč zakoupí a odveze sebou do Jižní Koreje. Toto je velmi vysoké číslo. Věříme, že když se nám podaří toto číslo snížit, rozhodně nám to pomůže zastavit provoz medvědích farem v Číně. Zatímco kampaň má za účel potlačit trh s takovými produkty, nakonec doufá v ukončení tohoto nelidského zacházení s medvědy na farmách a také v odchytu divokých medvědů. Druh medvěda, který se téměř výhradně používá k tomuto obchodu, je asijský medvěd ušatý a není pochyb, že dvě největší hrozby vyhynutí tohoto druhu jsou ztráta přirozeného prostředí, ale také zdvojnásobení lovu medvědů pro jejich kůži, tlapy a především jejich žlučníky. Přestože medvědí farmy jsou v Číně legální, divocí medvědi jsou stále loveni, protože lidé věří, že jsou zdravější. Medvědi z komerčních farem jsou většinou uvězněni v malých klecích a obvykle se jim žluč odstraňuje velice bolestivými metodami. Protože metody vyjmutí žluči jsou zpravidla nehygienické, medvědi bývají často nemocní a jejich žluč závadná. V Číně jsme zachránili 270 medvědů a u každého z nich jsme zjistili, že jejich žluč byla silně kontaminovaná. V medvědí žluči jsme například našli moč, antibiotika a dokonce rakovinové buňky. 140 čínských lékařů podpořilo Animals Asia v kampani nazvané Léčení bez ubližování. Nebezpečí, které hrozí spotřebitelům společně se špatným zacházením s medvědy, vedlo některé doktory k vyhledávání alternativ. Máme podporu doktorů z TCM neboli tradiční čínské medicíny v Číně a ti tvrdí, že existuje více než 54 alternativ rostlinného původu, které mohou nahradit medvědí žluč. Zatímco někteří lékaři věří, že umělé a rostlinné alternativy namísto medvědí žluče se nikdy nestanou její náhradou, jiní jsou ochotni je používat z etických důvodů. Podle Trafik sítě pro monitorování obchodu s volně žijícími živočichy 20 provincií v Číně již zakázalo farmy na medvědí žluč a veřejná informovanost o tomto průmyslu roste.